začínám tenhle vlog. Teď jsem si dala pár dní pauzu a momentálně je něco okolo 17:30 a já vyrážím do Varu na večer a na zítřek jenom s přítelem. Dneska si dáme wellness, nějakou véču a zítra se doufám projdeme po kolonádě, protože jsem tam ještě nikdy nebyla. Doufám, že nebude pršet, jak hlásí. A dáme si pak asi nějaký oběd a já pak pojedu domů, protože on má odpoledne trénink. Už se těším. No, bude to zajímavá cesta. Vyzvedám ho v Sokolově a to je nějaký 2 hodiny odsud, tak doufám, že to bude na okruhu v pohodě a nebude tam žádný zdržování. No nic, tak já vyrážím. Vezmu vás sebou. Zatím. Včera večer přijela z Varu a ještě jsem si vyzvedávala Teuše u přítelových rodičů, takže jsem toho měla dost, protože ta 2hodinová cesta úplně nebyla příjemná v tom počasí. Sice mi úplně moc nepršelo, ale i tak je člověk z toho unavený. A je něco okolo 3 hodiny teď a já jsem se vrátila právě z nákupu. Byla jsem koupit nějaký potraviny, co už jsme doma neměli. Moc jsme to už doma neměli, takový ty základnější a teď vám to tady tak nějak v rychlosti ukážu. Tak a máme tu zázvor, 2 velké batáty, omáčku, arabiata z Lidlu, výborná, hovězí carpaccio, krutí prsní řízky, tady to výborný bio hovězí mletý z Lidlu, to je fakt dobrý. Pak hosemi sos, barbecue, vytortil, hrášek, kukuřici, mrkev, banány, tady tu dušenou šunku 95% slaninu, sýr, goudu a cheddar, cibule, tady ten humus, ten je taky výborný, toustový chleba, 2 rajčatový bio, peanut butter a rašidový máslo, smetanu, prosecco, 2 klasické mléka a 1 mandlový. Pak jsem si tady koupila jenom ten 100% grapefruit. Jarní cibulku, polníček, vajíčka. A to je všechno, no. 5kilovej pytel z brambor a tady máme Teuška. Tyjo, co to je? Co to je? No, tak to nech, jo? Necháme to bejt. Ne, přestaň, Tejo, přestaň. Tak já jsem opět na svém oblíbeném místě. Tady mám vedle sebe Teuše. Nerad se fotí, nerad se natáčí. Ne, tak já jsem tady dotočila další sit-down video. A chystám se začít stříhat nějaký vlog, protože jsem trošku pozadu a ještě bych dneska chtěla stihnout aspoň nějaký post na blog. Doufám, že stihnu jeden. A akorát si tady dopijím svůj džusík grepovej z Albertu, který jsem si tam dneska koupila a jdu na to.
Mám tu zaplý fotbal před sebou, tak jako kulisu, aby to nebylo úplně ticho a doufám, že se dneska k něčemu pohnu, protože venku je hnusně a většinou jsem díky tomu taková neproduktivní a trošku mě to štve. Když mi vlastně došlo, že jsem vám nic neřekla o tom, o těch barech, tak bylo to tam super, moc jsem toho nenatáčela, protože jsem si chtěla odpočinout, máme toho v práci opravdu hodně, takže jsem spíš dělala jenom pár záběrů, tak abych vás sebou vzala. V pátek jsme byli na úžasném wellnessu a tam byla výřivka, pára a sauna. A vlastně v sobotu ráno jsme se nasnídali a šli jsme na tu Karlovarskou promenádu. Ráno tam nikdo moc nebyl, ale pak okolo té 12 už se to začalo plnit, takže se pak člověk už připadal pomalu, že je na Václaváku. Je to tam taky samej cizinec. Ale bylo to tam krásný. Bylo teplo, byl pak docela slušný pařák, takže jsme se trošku povzbudili vitaminem D. A pak jsme vlastně šli akorát na oběd, tam jsme si zajeli zpátky do Sokolova a pak přítel se nám vlastně nechala a jela jsem zpátky domů. Bohužel jsem chytla trošku slejvák, ale nebylo to nic šíleného, ale i tak je člověk docela z té cesty unavený, protože to trvá 2 hodiny, není to po dálnici, takže furt jezdíte přes nějaký vesničky a člověk musí furt zpomalovat a je to takový nadlouhý lokty. A pak jsem si ještě vyzvedávala, to je už u přítelových rodičů, to už jsem si myslím, že říkala v předešlém klipu. A vlastně jsme se vrátili domů asi okolo 8. A to už jsme toho oba dva měli plný kecky, takže už jsem ani včera večer nic nenatáčela. Ještě jsem vám asi neukazovala svoji luční kytici, kterou jsem si nastříhala na poli. Už je trošku zvadlejší, už ji tady mám asi 2 dny. Ale jak dokáže člověka potěšit taková kytička. Já jsem se rychle ještě postila do nějaký rychlý buchty, takže to bude jenom buchta, drobenková buchta s mraženým vlastním ovocem. A več už mám taky hotovou, to je moje taková klasika, když se mi nechce vařit nic složitýho. 2 vajíčka. Chlebík s avokádem a chlebík s humusem. Tady tenhle humus je výborný. Mají ho v bile a je fakt výborný. Tak dneska máme čtvrtek, je něco okolo 6:30 a my jsme teď přišli akorát s Teušem z dlouhé procházky. Je tam teda dusno šílený, takže ten byl po 2 minutách úplně vyřízený. Ale aspoň, že venku hezké a neprší. Mě dneska čeká, potřebuji dostříhat vlog a už bych konečně chtěla udělat nějaký post na blog. Řekla jsem blog, jo, podle mě. Ale teď jsem si zapla počítač a probíhá mi aktualizace systému a je to u 2%, takže jsem zvědavá, jak dlouho to bude trvat. Doufám, že nemoc dlouho, protože už to mám skoro dostříhaný a potřebuji to jenom exportovat a uložit to. Jsem zvědavá, co dneska budu dělat na večeři. A protože se mi úplně vařit nic nechce pro jednoho. A vytáhla jsem si tam chleba z mrazáku, co jsem tam měla od mamky, ale nejsem si úplně jistá, jestli mi stihne se rozmrazit. Chtěli jsme dneska jít na jahody, na samozběr, ale když jsme tam přijeli, tak tam polovina lidí měla v košíkách skoro bílé jahody, takže jsme si řekli, že to asi necháme trošku na jindy. No všichni asi, jak teď to začalo zas růst, tak si řekli to stejný. Tak jsem zvědavá, kam vyrazíme, no. A když vzhledem tomu, že má od zítřka pršet, tak to asi nic zase. Co bych vám ještě řekla, nějaký novinky. Včera jsme byli s tím na veterině. Poškrábal si rohovku, takže teď musíme kapat do očička. To je, z toho je hodně nadšený, ale je jakože zlatý, protože drží konečně. Když mu máme čistit uši, tak to je na zabití s ním. No a zase se chystám na fotbal, na Duklu se Sokolovem, tak jsem zvědavá, jaký bude venku počásku, protože má od rána pršet. A já nesnáším chodit na fotbal, když prší. A tam podle mě není krytá tribuna. Takže tak.
A budu muset asi ještě něco vypadat, když je venku pěkně. To asi udělám hned. A dneska bych vám možná ukázala moji noční rutinu. Mám tam pár produktů, který používám už další dobu a jsem s nima spokojená, hodně spokojená. Jo. No. Takže jdeme na tu rutinu. Já si ještě tak vždycky dělám bubek, protože nemám ráda, když mi padá něco do obličeje. Tak. Jo. No, tak je to jenom bubek, že? Vezmu si... Bohužel jsem si zapomněla objednat to svoje Avene a už bylo pozdě. Takže jsem si musela něco rychle koupit v drogérce, ale tam jak se by měla být taky taková lehčí. Biodermou. To je fakt výborná, tím gelem. Pak mám antibakteriální cleansing foam. Ten používám snad už 2,5 roku, ten je fakt úžasný. Ten si fakt nemůžu vynachválit. A je to Science for Healthy Skin. A jako poslední tu mám Walnut Face Scrub od Kylie Skin. To vidět? Jo. Ten používám podle mě tak 10 dní. Je neustále teplo, ale stejně si jde na ten balkon lehnout se opalovat. Prostě nechápu tohle. Víte, Jošku? Tak včera jsem dočetla tu knížku Dobře mi tak od Radky Třeštíkový a záložka. A dneska se chystám na toho, to teraz osvětí mi. Tak, dneska máme čtvrtek, já jsem teď akorát přišla z práce a byli jsme s tajemenku. Už jsme zmokli a já se chystám na ten fotbal. Mám na sobě akorát černý džíny, takový teplejší tričko s dlouhým rukávem, s Primarku a nevím, co si mám dělat s vlasama. Úplně je rozpuštěný, mít nechci a nevím, jestli tomu dát do loubanu. Asi si udělám culík, klasika. To trošku musím pročísnout. Je to pěkně hnusně dneska. Nebo až teď se tam dělalo hnusně. Takže... Pro kluky dobrý na fotbal. Pro diváky... Horší na fotbal. Tak. Ještě přemýšlím, jestli vezmu zimní bundu na sebe, protože nemám kapuci a on to docela jako fouká. Když sedíte, tak vám úplně teplo nebude, protože se úplně nikde nemůžeme kde zahřát. Takže...
půl šestý, já už jsem teď doma s Teuškem, viď? A kluci teda bohužel včera prohráli, a tak stane se. Bylo to nakonec fajn. Ty jo. I když jsem si na sebe vzala zimní bundy a deštník sebou, tak už na Dukle nepršelo. Díky bohu. Co tam máš? Co tam je? To je hrozný prděla, fakt. No. My se chvilku chystáme na procházku. Pokud se mi teda tady neudusí ping-pongovým balónkem nebo míčkem. Viď? Je to dobrý? To je fakt prdělka malá. Tak já jsem si vzala kafe a zajímalo by mě. Tohle je jeden z mých nejoblíbenějších asi dvou hrnků, co mám doma. Je takový hodně světle růžovoučký se zlatýma puntíkama. A mám dva oblíbené hrnky a nerada piju z něčeho jiného. A doma máme asi 15 hrnků. Ale i když mám jeden tady z těch dvou špinavých, tak vždycky si musím vzít, nebo musím si ho takhle umýt a udělat si ho do toho, do kterého mám ráda. Tak ten jsem teda teď vytahovala taky z myčky a umyla jsem si ho, protože nechci pít ničem jiným. Je fakt hrozně takovej roztomiloučkej. Ještě jak má ty puntíky. Já mám ho teda z Kiki, ale už ho mám dlouho, už ho mám podle mě tak 2 roky, takže už si myslím, že tam nebude. A dokonce jsem ho tam kupovala i v nějaký akci. Tak, do zdraví. Tak jdem konečně na tu procházku. A chudák tady ty boty. Já už je mám teda dlouho. A už se mi tady proděravila pata zezadu. Takže už je beru jakože prostě venkovní. Jsou tak pohodlný, že do nich ani ty kaničky nepotřebuju. Normálně tam samozřejmě tady ty kaničky jsou, ale už si říkám, že je to zbytečný. No co je? No co je? No co je? Jdeme ven? Těší se, viď? Co jsi tam dělal? My jsme teď přišli z procházky. Venko je teda neskutečná pračka, to je úplně dusno samo. A dneska snad rekordní počet klíšťat, protože opravdu klíšťová sezóna je tady. Z toho už jsme jich sundávali dneska tak 12, já měla 3 na sobě. Mamka šla s náma, ta jich měla asi taky 6. Hrozný. Jako obojek vůbec nefunguje. Takže to, co procházka, to opravdu pak se všichni musíme prohlížet. Jestli náhodou my ho na sobě nemáme, protože už jsem měla 1 zakouslý, to už měla asi 3, už jsme mu vyndávali. Člověk to fakt musí hlídat, no, protože bohužel jsou nemocný a ještě snad k nám snad dorazil nějaký africký, takže takže budeme mít o zábavu postaráno, no. Ach, no jo. A jedu dopsat ten článek na blog, co jsem začala, než jsme šli na procházku. Tak já tentokrát dostříhávám tady ten vlog a zapomněli jsme se tady s váma s Touškem rozloučit. Ten vlog už je docela poměrně dlouhý, má nějakých 19 minut, takže bych ho už asi ukončila a budu rád, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady na YouTube. Co to už? Řekním to. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!